Františka, obsah motoru je 2,2. Není veliká veliko. 45 má pamětla plně, koškorkou tisíc MBčko, z roku 1969, s modrou barvou, z zadu by měl být umístěn vešový králík, poznávací znamení tohoto MBčka. A prosím vás, první motorka se nám vrací, pohlídejte si díky, jak nám to nestoupěj. Projíždíme první motorka, ano, můžeme potlesk pro první motorku. 45 nám přijel pan Thor Amerman s Warburgem 311 provedení Deluxe z roku 1964 obsahem 1000 kubíků. Toto vozidlo má rádio značky Berlin, zřejmě také původní. A opět klasický zvuk toho vozu, který si jistě všichni pamatujete. Původní. 46 nám přijíždí další Felda, řekl bych poslední, malým křížem Lubošem z roku 1963 výroba, obsah 1221 a jejich zřejmě oblíbená poznámka těchto majitelů, ještě to jezdí. Další motocykl tady máme. Smart Mobile, Jetstar provedení z roku 1965. Neuvěřitelný obsah motoru, to jsem na to zvědavý strašně. 7 litrů. 7 litrů, takže Slovíčanek doporučuji tankovat, jinak tím časem budete na štíru. Majitelkou vozu je paní Anna Vysoká a jedná se o původní stav. Starter musí být zřejmě velmi silný, aby roztočil tak velký obsah. Zajímavý zvuk. Posádka stylově oblečená, takže všechny vozy máme na trati, všechny motocykly máme na trati. Prosím vás, pokud budete se vzdalovat od startu, dávejte pozor, budou nám tady projíždět motocykly.